Ahoj, dneska vám ukážu tohle. To je takový to, protože se... No, tak mi to, jdem na to. Mám tenhle nedemka, nejde smundat. No, takhle. Jo, tak ten ufat. Nevím, nechci, tohle dám na závěr. A tady je taková ta, takový náhydný. Jako ten kusík. Ještě žerta, takže pokud. A teda to svol, a tak mám to úplně. Tak ještě naučnice. Počkejte, je tak moc, ale tady máte prstínek. Zase dám takhle. Která mi je. Ještě jsou náušnice. Já to teda jdu odíč. Ne, dnes to už bylo, tak počkejte, já se podívám, jestli se to najde. Ještě to najde, ale to... To dám na závěr. Na závěr. Ten nautnice tak. Jsem tam tady zbylo. Tak jo, jdem na to. Ahoj, jestli se vám to líbilo, dejte mi obery a lajkům a čau.